Víte, kolik dnes existuje Čín? Dvě. Čínská lidová republika a Čínská republika, spíše známá jako Tchaj-wan. Ale jak jsme se sem jenom dostali? Píše se rok 220 a Čína se pod vládou dynastie Han poprvé rozpadla za vzniku tří nových říší. V roce 280 se říše opět sjednotily a po sčítání lidu bylo zjištěno, že za těchto 60 let zemřelo přes 40 milionů obyvatel, skoro 70% původního obyvatelstva. Píše se rok 1842, když se skončila první opiová válka, začal však další rozpad Číny. V 19. století Velká Británie díky masové industrializaci, velkému koloniálnímu impériu a relativnímu míru, nikdy také Pax Britannica, byla nejsilnějším státem světa. Proto, když zaostala Čína pod vládu dynastie Qing, zakázala britský import opia, není divu, že je Británie poměrně snadno porazila. Čínskou armádu o 200 tisících mužích zdecimovala mnohem menší 20 tisícová armáda Británie. Zatímco Britové ztratili v bitvě 69 mužů, na čínské straně bylo mrtvých a zraněných kolem 20 tisíc. V mírových podmínkách uzavřených v roce 1842 bylo prosazeno otevření 5 čínských přístavů a předání území Hongkongu Britům. Součástí však nebylo oficiální povolení dovozu opia do Číny, i přesto ale západní obchodníci v prodávání opia pokračovali. Na první opiovou válku navazuje i druhá. Dynastie Qing se znovu pokusila o omezení obchodu s opiem, na kterém už bylo závislé kolem 20 milionů obyvatel Číny. Začala v roce 1856 kvůli nedohodám o obchodování a skončila v roce 1860 po podepsání Pekingské smlouvy, která mimo otevření dalšího přístavu mezinárodním obchodníkům o trochu zvětšila pražský Hongkong a také konečně zlegalizovala opium. Kvůli neférovým podmínkám míru a poražení čínských armád v poměru 10:1 se 19. století zapsalo jako století ponížení. Pokud si myslíte, že opiovými válkami ponížení skončilo, mýlíte se. Už v roce 1850 začal povstání Taipingu, které vedl čínský křesťan samozvaný bratr Krista. Na jeho území založil nebeskou říši Velkého míru, kde prosazoval rovnost lidí a jiné radikální reformy. Jeho říše byla poražena až po 14 letech, a to za pomoci Britů i Francouzů. Předpokládá se, že zemřelo další 20 milionů lidí a ruské dynastie Čín získal území dnešního Vladivostoku. Po 20leté pauze se Čína zapletla do francouzské koloniální expanze ve Vietnamu. Čína nepřekvapivě prohrála a k tomu ztratila i velkou část jejich floty. A protože už se nemohli bránit ani na vodě, zmodernizované Japonsko dobylo za pouhých 6 měsíců Koreu a k tomu i Tchaj-wan. Po skoro 60 letech proher, ostud a nedostatečných úrodách byla spousta Číňanů naštvaná. A tak v roce 1899 vypuklo tzv. Boxerské povstání. Boxeři byli součástí skupiny zaměřené proti cizincům, ale hlavně křesťanům, kterých neustále v Číně přibývalo. V roce 1900, protože si boxeři mysleli, že jim zbraně z morských ďáblů západu nemohou nic udělat, napochodovali do Pekingu. Dynastie Qing situace využila a vyhlásila válku všem západním mocnostem. Ale jak se dalo očekávat, po roce byl konec. Rusko dobylo Manžusko, Čína musela zaplatit reparace, zemřelo přes 30 tisíc čínských křesťanů a i Rakousko-Uhersko dostalo svůj první a poslední kolonii v městě Tianjin. Když upadající Číně začalo vládnout dvouleté dítě Pchu I v roce 1908, bylo jasné, že se blíží konec. Tak se i stalo v revoluci 1911, kde byla vyhlášena Čínská republika, odpojil se Tibet a i Mongolsko. V roce 1912 byl zvolen prezident Sun Yat-sen ze strany Kuomintang, ale ještě předtím nestihl rezignovat poslední císař. A tak byla přislíbena funkce prezidenta generálu Yuan Shikaiovi, pokud ho donutí odstoupit. Jemu se to povedlo a stal se tak druhým prezidentem. Jeho vláda byla ale velmi diktátorská, kvůli čemuž v roce 1913 vypukla druhá revoluce, kterou ale Yuan Shikai úspěšně potlačil. Vrchol jeho vlády nastal v roce 1915, kdy se vyhlásil císařem. Moci titulu a neužil, zemřel v roce 1916 a Čína se jako v roce 220 rozpadla na několik států. Na začátku 20. let Kuomintang vedený prvním prezidentem Sun Yat-senem vládl jednomu ze států na jihu Číny. Ten však zemřel v roce 1925 a uvnitř strany vypukl boj o jeho pozici. Ujal se jí generál Chiang Kai-shek, který v takzvaném severním pochodu za pomoci států ze severu a Sovětského svazu úspěšně sjednotil Čínu v roce 1928 dobytím Pekingu. V některých regionech byla ale moc Kuomintangu s Chiang Kai-shekem vedení spíše jen formální, kvůli velké nezávislosti vládců spodních státečků.
Čína, i když to byla oficiálně republika, se pod jeho vedením nazývala jako nacionalistická a připomínala spíše diktátorství. Kvůli narůstající síle komunistů v Číně proběhlo v Šanghaji v roce 1927 jejich masakr. Do toho vyústilo k rozpuštění aliance mezi komunisty a Kuomintangem a tedy i začátku občanské války. Proti komunistům Kuomintang vyslal celkem 5 vyopičkovacích vojenských kampaní, ale až ta poslední se skutečně povedla. Proběhla v roce 1934, kdy jednotky nacionalistů obklíčily a zničily největší armády komunistů. Pouze jediná armáda vedená Mao Tse-tungem unikla a přes jeden rok utíkala přes celou Čínu, v takzvaném dlouhém pochodu. Pouze asi 8 000 vojáků přežilo prý přes 14 000 km dlouhý pochod až na sever Číny. Tímto první fáze občanské války prakticky skončila. Japonsko mezitím porazilo ruského v roce 1905, čímž Rusko definitivně ztratilo vliv na čínské Mančusko. Kvůli nedostatku surovin na jejich ostrovech v roce 1931 Japonci zincinovali výbuchu vlaku, Bogdenský incident, kvůli němu čínské Mančusko napadli a i ovládli. Vyhlásili zde loutkový stát Mančuko, v jehož čele stál někdo jiný než poslední čínský císař Puyi. Japonci se ale nespokojili s částí Číny, a tak v roce 1937 využili znovu nejspíše sinceného incidentu na mostě Marka Pola. Začala tak druhá čínská-japonská válka, někdy také považovaná za start druhé světové války. Japonsko velmi rychle obsadilo Peking a svižně přistupovalo dále až do konce roku 1938. Ale všechny další japonské útoky byly odraženy a několikrát čankajškové síly spojené s Mao Tse-tungem získaly zpět i nějaké to území. Rovnováhu mezi Japonci a nacionalisty narušil až na konci války sovětské napadení Mančuska, které proto připadlo komunistům. I hned po konci druhé světové války se restartovala čínská občanská válka. I když první roky vypadala válka jednostranně v prospěch nacionalistů, díky velkým reformám spousta etních jednotek Kuomintangu dezertovala a zároveň komunisti mohli navrhovat mnohem více mužů. I když občanská válka pokračuje technicky dodnes, poslední nacionalisté byli vytlačeni z hlavní části Číny nad Tchaj-wan ke konci roku 1949, kdy byla majem vyhlášena i Lidová republika Číny. Od té doby se už nebojuje. Za těchto 20 let se odhaduje, že zemřelo minimálně 30 milionů Číňanů. Dobrý den, rád bych vás přivítal u mojí části prezentace, kterou je vláda velkého kormidelníka a neb historie komunistické Číny od převzetí moci do smrti Mao Tse-tunga. Ze začátku je dobré představit si nějaké pojmy. Čínskou lidovou republiku budu zkracovat na pouhou Čínu, Čínskou republiku budu měnit na Tchaj-wan, aby se to méně pletlo, vládu socialistů v Sovětském svazu a u nás budu považovat za normální režim, ano, slyšíte správně, normální režim, pro potřeby téhle prezentace to bude potřeba, pochopíte proč. KSČ, ačkoliv by se mohlo zdát, že je to komunistická strana Československa, tak to není tak a je to komunistická strana Číny. A komunismus a socialismus se bude v téhle prezentaci hodně prolínat. Není to to stejné, ale pro potřeby téhle prezentace to je v podstatě jedno. Nyní už víte, jak se komunisté v Číně dostali k moci. A je tedy na čase si říci, jaká byla situace těsně po převratu. Komunistická strana se těší obrovské popularitě a hlavně její generální tajemník Mao Tse-tung. Získává dokonce oficiální označení Velký kormidelník, kterému zůstane až do jeho smrti v roce 1976. Čína koná typické komunistické kroky, jakým jsou vyvlastňování majetku nebo odstranění politických nepřátel. Je také ustanovena nová, demokratičtější správa státu s vlastním parlamentem a určitým způsobem voleb. Všechna reálná moc je ale soustředěna v rukou velkého kormidelníka, který se de facto stává diktátorem celé Číny. Ačkoliv má chabou zbroj a neefektivní velení, se čínská lidová armáda stává dominantní silou Asie, výjima Sovětského svazu.
už se podíváme na takzvaně klidné období mezi lety 1949 a 1958. V Číně je nastolen takzvaný typický stalinistický model. Komunistická strana se opírá hlavně o armádu a v menších vesničkách se komunismus vůbec nedostává k moci. Zemědělsky založená většina národa nepociťuje větší změny. Popularita velkého kormidelníka zůstává stále naprosto neotřesitelná. A ekonomika Číny pomalu roste, ale je to hlavně díky obnově po druhé světové válce. Mao Tse-tung vidí nebezpečí z nově vznikající hranice kvůli korejské válce. Na hranicích s Koreou se na ní nachází obrovská armáda vojsk OSN. Na pomoc KLDR tak vysílá 2 miliony 300 tisíc takzvaných dobrovolníků, kteří ale byli nuceni, aby šli bojovat. I přes své nedostatky jeho armáda slaví ohromný úspěch, podaří se navrátit bývalé území celé Severní Koreje. Stejnou stránkou celé války je počet obětí na čínské straně, který se pohybuje až kolem 400 tisíc. Nejspíš právě v reakci na tuto válku pronesl Mao Tse-tung svůj slavný citát, že i kdyby nás umřelo 10x víc než Američanů, stejně vyhrajeme. Nyní je ještě nutné podívat se na stav společnosti právě v klidných letech 1949 až 1958. Velice chudá Čína zůstává stále většinově zemědělskou zemí. Většina lidí není nijak zasažena socialismem a tak jsou s ním vcelku spokojení. Žádný ekonomický zázrak se ale navzdory komunistické ideologii nekoná. Na mezinárodním měřítku se Čína stává jen přisluhovačem Sovětského svazu, ačkoliv jim nechce být. Opravdu tvrdý režim je jen ve velkých městech, v menších městech a vesnicích kvůli nedostatku armády nemá komunistická strana takovou moc. Samotný velký kormidelník je z reform, které nastaly, zklamán a myslí si, že takováto reforma nestačí a musí se přikročit k mnohem razantnějšímu řešení. Abychom pochopili jeho činy, musíme se nejprve podívat na samotnou osobnost Mao Tse-tunga. Byl bezesporu jedním z nejradikálnějších komunistů všech dob, dokonce na úrovni Marxe. Podle všech jeho citátů a dokonce i zpráv o jeho osobním životě můžeme zcela jistě konstatovat, že opravdu věřil myšlence pravého komunismu. Byl ochoten obětovat vše jen proto, aby se podařilo nastolit pravý komunismus v Číně a Čína tím pádem mohla prosperovat. Při řízení státu nedělal žádné ústupky, většinou jednal sám, bez rádců a v extrémní míře. Celou dobu jeho života byl kolem něj pěstován velký kult osobnosti. Vše, co jsem právě řekl, shrnuje označení maoismus, neboli komunismus po vzoru velkého Mao. Jako jediné východisko velký kormidelník viděl velký skok vpřed, který byl vlastně po vzoru sovětského skoku vpřed a měl Čínu dostat za velice krátkou dobu do popředí mezinárodních mocností. Nyní se podíváme na tu utopickou část toho, jak měl velký skok vpřed vypadat. Obyvatelé Číny měli být rozděleni do 10 000 malých i větších lidových komun, které budou sami dokonale soběstačné. Cílem bylo zrušení rodiny, peněz a soukromého vlastnictví, aby se zvýšily pracovní výsledky a ekonomika celého státu. Zároveň každá lidová komuna vybuduje vlastní vysokou pec a tím se zvýší produkce oceli, což podpoří čínský průmysl. Všichni se budou zdarma stravovat v lidových jídelnách, aby se zvýšila efektivita vaření. Veškeré jídlo bude zcela zdarma. Dokonce bude zakázáno se stravovat doma, aby se předešlo jakýmkoliv nerovnostem ve společnosti. Díky těmto krokům se Čína rychle dostane na úroveň Sovětského svazu a Spojených států amerických, tím pádem stane se supervelmocí. Výsledkem všech těchto reform bude nastolení pravého komunismu, což je jediná věcí, která se aspoň z části povedla. A nyní se podíváme na realitu toho, jak velký skok vpřed dopadl. Prvním krokem celého skoku vpřed byla likvidace potenciálních nepřátel komunismu. To se komunistům docela povedlo, popraveno bylo až 2 miliony lidí. Provoz vysokých pecí už nebyl tak pozitivní. Lidé většinou používali nábytek nebo trámy ze svých domů, aby pece mohly roztápět. A domácí železo, jako například hrnce, příbory, kotle, aby měli co tavit. Díky tomu byly sice splněny poptávka oceli, avšak vysoké pece bez kvalitní obsluhy produkovaly, a teď budu používat citaci jednoho z dobových pamětníků, produkovaly podivnou spečeninu.
Ta samozřejmě nebyla jakkoliv použitelná v žádném průmyslu ani budoucí výrobě. Populisticky vysoké porce rychle vyčerpaly veškeré krizové zásoby čínské vlády. Lidé místo farmaření konali jinou, mnohdy zbytečnou práci, což ještě snížilo zásoby jídla. Katastrofální výsledky velkého skoku vpřed byly vidět i hned. Komunistická strana tyto výsledky ale popřela a velký skok tak pokračoval až do roku 1961, což byly dlouhé 3 roky. People collected woks, pots, bed frames and tools, anything made of iron or steel. They built small furnaces to melt them. The biggest challenge was to keep the furnaces fueled. At night, you could see many furnaces along the railroad. Fire shot out of the furnaces. But the steel people made was useless. People were unhappy, but nobody dared say anything. The result was that everything made of iron and steel was taken from every family and was made useless. A jaké byly vlastně následky velkého skoku vpřed? Tak byly to neschody se Sovětským svazem, který takovéto obrovské reformy vůbec nepodporoval. Také to byla téměř totální destrukce jakékoliv ekonomiky státu. Mao Tse-tungova popularita jde výrazně dolů. Stále je v celku populární, ale bohem pro lidi už není. Nejdůležitějším následkem celého velkého skoku vpřed je nejspíš velký čínský hladomor. Velký čínský hladomor, jedna z největších katastrof moderních dějin. Byl zapříčiněn velkým skokem vpřed, nepříznivou úrodou a rozkolem se Sovětským svazem. Na denním pořádku lidí v Číně byl kanibalismus a dokonce jezení kamenů, hlavně kaolinitu, který má příjemně sladkou chuť, je ale jedovatý a lidé tak velice rychle umírali. Čísla spojená s velkým čínským hladomorem jsou dodnes ovlivňována propagandou komunistické strany Číny. Spekuluje se o 15 až 45 milionech obětí. V některých částech Číny to bylo dokonce 40% obyvatelstva. Celý hladomor způsobil totální destrukci jakékoliv ekonomiky Číny. Na plenárním zasedání komunistické strany Číny v roce 1961 byl oficiálně ukončen velký skok vpřed. Ačkoliv se režim pomalu vracel k normálnímu stavu, vztahy se Sovětským svazem stále nebyly vůbec dobré. Velký kormidelník má dokonce strach z atomové války Číny a Sovětského svazu. V letech 1959 až 1966 se tak Čína přibližuje k sovětskému modelu. Velice rychle zbrojí, ale hospodářství stagnuje. K zlepšení vztahů se Sovětským svazem nepřispělo ani ostré odsouzení operace Dunaj Mao Tse-tungem. Ten věřil, že Pražské jaro byl zcela lidský a správný krok komunistů v Československu. Ačkoliv většina obyvatel prožívá toto období docela klidně, velký kormidelník znovu není spokojen se stavem společnosti. Dalším krokem, který tak navrhne, je kulturní revoluce. Probíhala v letech 1966 až 1969. Mao Tse-tung má strach ze dalších zásahů do hospodářství a tak cílí spíš na myšlení lidí. Znovu si chce získat svoji absolutní moc, která je oslabená kvůli velkému skoku. Cílem celé kulturní revoluce bylo vymýcení kapitalismu a mobilizace mas. Celá kampaň byla zaměřena hlavně proti 4 přežitkům, starému myšlení, kultuře, obyčejům a návykům. Průběh celé revoluce měly řídit tzv. Rudé gardy, které byly sestaveny většinou z mladých lidí a byly před obrazem nového Číňana. A nyní se podíváme, jak kulturní revoluce dopadla doopravdy. Rudé gardy se opravdu dostávají k moci a popravují všechny tzv. Odpůrce režimu. Celkově je popraveno nebo umučeno 7 730 000 lidí. Je vytištěná tzv. Rudá knížka, obsahující kolem 200 citátů Mao Tse-tunga. Stává se druhou nejúspěšnější knížkou historie hned po Bibli. Kdo u sebe nemá rudou knížku, je většinou hned popraven. Dokonce i negramotní sedláci ze vnitrozemské Číny se musí celou knížku učit nazpaměť. Rudé gardy velice rychle ničí staré památky a umění, protože připomínají minulý režim. Kvůli ohromné propagandě velký kormidelník opravdu zpět získává svoji moc.
Ačkoliv revoluce způsobí ohromné ztráty na kulturním dědictví Číny a je při ní popraveno téměř 8 milionů lidí, je vlastně zdařilá a Maovi se konečně podaří zpátky vrátit k moci. Our great motherland has never been so prosperous and so full of vigor. Our national defense has never been so strong. Chairman Mao long ago pointed out that the class struggle between the proletariat and the bourgeoisie and the struggle between the roads of socialism and capitalism exist throughout the historical period of socialism. The great proletarian cultural revolution constitutes a new stage in the struggle between the two classes and between the two roads. Následují obyčejná léta 1969 až 1976. Mao Tse-tung je, znovu použiju citaci, nejrudější z rudých sluncí v našich srdcích. Čína se znovu vrací spíše ke stalinismu. Ekonomická situace Číny je bídná, není už ale katastrofální, lidé už běžně neumírají hladem. Velký kormidelník postupně stárne a stahuje se do ústraní. Moc se postupně přesouvá do rukou ostatních členů komunistické strany. Samotná moc komunistické strany Číny je ale stále neotřesitelná a žádného občana by nenapadlo, že někdy skončí. V malém měřítku Čína vstupuje i do války ve Vietnamu. Ačkoliv zde zemře asi 2000 Číňanů, většina zapojení pramení z materiální pomoci Vietkongu. A co nastalo těsně po smrti Mao Tse-tunga? Po smrti velkého kormidelníka se strhává uvnitř KSČ boj o moc. Nakonec se do čela dostane Teng Xiaoping. Ten je mnohem více umírněný než Mao Tse-tung a dokonce připustí malé reformy. Těmi jsou například otevření obchodu se západními mocnostmi, nastolení určitých tržních principů a mnohé další. Komunistická strana si ale stále drží většinu moci. Bez jejich velkého vůdce už ale nějakcí občané začínají uvažovat o revoluci. Ekonomika Číny jde strmě nahoru. Děkuji za pozornost.